Budu stát tady. Ja, dobre. Čekám konsultanta teraz, poka ukáže všetko. No, to chci A keď všetko bude v poriadku, budem čekať, keď povieš prebač. Lebo tak nemôžeš rozprávať. Nemáš. Tu zaplatím. Nemáš, jdeme. Máme zaplatiť. Nemáš účtenku. Teď jsme viděli zpětně 10 účtenek. Dívej se na to, podívej, nemáš tam ani pivo, ani to děčná. V smysli, ja, blядь, все prebил. Nemáš tam pivo, nemáme na tu náladu. Čo robíš? Vše docházíš do pělivost, kamarád. Čo ty robíš? Češ a kradeš, vole. Čo kradem? Ona neskouši, to máte prostě kuhu už tady, vole. Ja nikam не пойдем. Не можешь там полицию? Будем čekať полицию. Keď ja neuvidel, to nemôžeš tak robiť. Kamaráde, chceš do držky teď nebo až potom? Nemôžeš tak robiť, keď ja neuvidel, ja zaplatím. Ja mám Co zaplatené. zaplatil? Nemáš zaplacení nic. Ja nikam neběhnul, ja neuvidel to. Ja rozprával, ja čekal kamaráta. Nemáš zaplacený nic, prošli jsme s kradeným zbožím. Ako nič. Rozumíš tomu? Pasport máš? Mám tašky u brata. Takže nemáš. Mám. Ja mám můj brat v McDonald'se tu. Bez dokladu cizinecká. Můj brat v McDonald'se. Pokaž zpátky, když mám budem. Jdeš do frontu. Zmrde. Můj brat v McDonald'se. Pičo. Kdy kopnu ryba. Takže Coca-Cola je zaplacená. Sedmkrát. Tady tohle pivo je zaplacený. A Lucky Bus. A dvakrát Albo taška. Vidíš ten nákup? Ja vidím. Vidíš ho? Ja rozprával po telefonu. Drž Ja hubu. videl. Drž hubu. Vidím. Drž hubu. Odpovídej na moje otázky. Vidím. Vidíš to na té účtence? Tam tu krabici někde? Vidíš to tam? Nie. Tak. Ja nerobil to speciálne. Drž hubu. Čuměl za to? Čuměl si na to? Ja neuvidel, lebo neuvidel. Neviděl to? Na tebou je Ja kamera. rozprával, ja nikam neběhnul, ja šel. Drž chlipák. Ten tvůj zmrt skurvený to před tebou složil do té krabice. Ja играйте, камарад, нет? A ty pičo, chceš to Не, я chcem normálne. Jo, chci páku. Posl... Jeď zpátky na útok, ty chci mrtvej na spresu. Počkaj, ja nič nerob... Zapojat po něm, no? Dobrý. Na koľko je bloček? Svíčku. Na koľko je bloček? Cizineckou, roztrhaj se jim. Na koľko je bloček? Sádám sám. Na koľko tam je bloček? A to ti garantuju, že ti ještě zařídím, jak by tě policajti zmátili. Pojď vlastně modrej, frajere. Čo ty tak rozprávaš? Keď nezaplatil, keď ja neuvidel, Neplatil jsi. pôjdem opýtať, chcem. Tady máš účtenku. Mě nezajímá, co ty chceš se opýtat. Ty si nic neplatil. Ako Vzal si nič? nákup, odešel si. Keď ja neuvidel, to ja nikam nebiehnul. Я никам не... Даня, ну... Я не знаю, что он говорит. В смысле, блядь,